Za prvé, vláda nerozhodla o stavbě Dunaj-Odra-Labe. Vláda pouze reflektovala to a reagovala na to, co mimo jiné už uložila vláda v roce 2011. Ano, říkám to dobře. V roce 2011 tehdejší vláda, tuším, že tam byla tenkrát ODSka, Topka a myslím Věci veřejné, nejsem si úplně jistý, tak rozhodla o tom, že se má připravit vlastně nějaký profesionální materiál, který vlastně popíše tu situaci Dunaj-Odra-Labe, tak aby jsme tady jednou provždy měli nějakou studii proveditelnosti nebo něco, o co se můžeme opřít. A pak se to neustále odsouvalo, až vláda tuším někde v roce 2015-16 se konečně do té studie pustila. To není triviální věc, trvalo to řádově 2-3 roky. A já jsem tu studii proveditelnosti zdědil už hotovou, zamašličkovanou a v momentě, kdy jsem nastoupil na dopravu, tak studie byla připravena. Ta studie podle mého názoru docela seriózně popisuje všechny plusy i mínusy všech větví potenciálního projektu Dunaj-Odra-Labe. Myslím si, že tam to neadoruje, na druhou stranu to ani nezabíjí. Ukazuje to, že pokud by se někdy v budoucnu vůbec tenhle projekt realizoval, tak poté by dával smysl pouze v režimu takzvaném Dunaj-Odra, čili bez té labské větve. No a my jsme neudělali nic jiného, než že jsme vzali na vědomí závěry té studie, což mimo jiné jsme museli vzít. Kdyby jsme nevzali na vědomí, tak tím popřeme to, že se to kdysi zadalo a ta studie byla, navíc ta studie je poměrně dobrá. A současně, a to je ta za B, jsme dali zelenou pokračovat, pozor, v přípravě, protože zatím to jinak nelze nazvat, a zejména v komunikaci s polskou stranou víceméně regionálního projektu, slezského projektu, který se diskutuje už mnoho let, a který dává určité šance pomoci ve smyslu dopravy, ekonomiky, energetiky, rekreační oblasti a tak dále ve Slezském regionu. Proč? Protože vlastně Odra v Polsku se postupně splavňuje a Kožle, což je přístav kousek od hranic a následně přehrada Ratibor v Polsku, by skýtala určitou šanci a možnost dotáhnout to těsně za hranice, čili až do České republiky. Poláci o to mají velký zájem. V regionu jsou ti, kteří o to mají velký zájem, jsou pochopitelně i ti, kteří o tom to zase kritizují, což je naprosto, naprosto normální. A my jsme pouze udělali jednu věc, řekli jsme, dáváme zelenou v tom, že budeme pokračovat v přípravách tohoto projektu ve smyslu zejména získat si vyjádření všech dotčených institucí, zejména tedy spojených s životním prostředím. A případně začít připravovat tu studii v nějaké podobě, kdy si začneme skutečně už detailně ukazovat ekonomickou výnosnost nebo výhodnost tohoto přeshraničního projektu. A jestli skončí v Ostravě nebo před Ostravou, v Hrušově nebo třeba někde v Bohumíně, tam je celá řada variant, ke kterým pochopitelně teď v následujících letech bude určitě diskuze a my jsme dali pouze zelenou k tomu, že můžeme v tomhle pokračovat. Takže to opět není nic jiného, než že navazujeme na to, co už se historicky zahájilo a pochopitelně je celá řada variant, jak to může dopadnout. S tím, že pokud by se vlastně tahle ta část kdy budovala, znova říkám, v drtivé většině na polské straně a Poláci o to mají velký zájem a podmínka je tedy splavnění teda té Odry nad tím, tak pro nás je to investice dostupná, řádově by to bylo 15 miliard korun, která by začala někdy v roce 2030 a protože by se to dělalo, já nevím, řádově dalších několik let, tak by to bylo přibližně, já nevím, 1% z rozpočtu SFDI v roce, notabene by to bylo stejně financováno z drtivé většiny z evropských fondů, takže není to v tuto chvíli ani žádná finanční zátěž, je to čistě, řekněme, zelená k tomu, že se o tom bude diskutovat.